Takže čau lidi, zdravím vás u nového videa. Tentokrát uvidíte moji novou garáž. Tohle to teďka nenatáčím na svém účtě, ale natáčím to na svým novým účtě. Kdybyste si někdo chtěli myslet, jako, že jsem ho ukradl, no tak jsem ho vážně neukradl. Já jsem ho dostal od jednoho fanouška. Ano. Tady máme věci, Smoky, Firebird, Winzra, M1. Isida, Wasp, Titan, Hornet, Mammoth, Viking, M1, moje farbičky, nejlepší Marek. Ano, a asi jste se mě mohli, asi jste se chtěli zeptat, s čím nejvíce hraju. Ano, tak já nejvíce hraju s tvým se má M1 a pak ještě hraju buď s Hornetem nebo Vikingem. Pak hraju vždycky s barvou Berry, mám 2009 dia, asi mi to bude ještě trvat 2 měsíce do nového levelu, ano, asi nějak tak, měsíc a půl, ještě nevím. Kdybyste mě slyšeli nějak jinak, tak se vám omlouvám za můj hlas, mám takovej chraptící hlas asi, já jsem trošku nemocnej, moment. Ano, pardon, byl jsem vyrušen. Ano, asi se omlouvám za ten hlas. A chtěl bych od vás, abyste mi do komentáře něco napsali hezkého. Pak si to rád přečtu. A chtěl bych od vás like, odběr. A já se s váma loučím. Čaves!